Ahoj, koukám, že jsi narazil na mé video, tak si ho užij a my začínáme. Dnes tu máme jednu slečnu, která má bratra, který je závislý na Minecraftu. Byl prostě topení, metr topení, že jo? Nejvíc mě dostává to Viva video dole vlevo. A to fakt musí být takovýhle skurvený, ty vole. Já jsem si tam normálně dal týpka do pasti. Týpeček začal hned z hurta, ale nejvíc je ten kysicht jeho otrávené sestry, že mu kazí super livestream. Zabadovala na 20 minut, že mám kilouru. A on to vyhrál, protože mi zničil postel. Jeho sestra to má očividně v píči, ale klučina dostal ban na 20 minut, to bude doma peklo, myslím si, že to ale trošku přehání. Tak aspoň nenadávej. Ty víš, že streamuješ. Nevím. Tak už to víš. Až seš natočený jak... Do prdele, Petro. Já to řeknu mám, až přijdu. A co řekneš? Celkem respekt ke své starší sestře, no ale že to řekne mámě, tak to jo, a ta by asi koukala, kdyby viděla, jak nadává XD, a proto tohle video šiřte dál, ať se to maminka dozví. No a jsme u konce, milé děti, tak vás poprosím like, a pokud jste noví, tak odběr, já se s vámi loučím a u nového videa ahoj.